Takže čau lidičky, já vás zdravím teď do dnešního videa. Dnešním víkem v Rakovníku je posvícení a já vám natočím nějaký atrakce. Jdeme na to! Jaký to tam je? Dobrý. Tam bych se ještě vešel, ne? Ne. Tak co? Líbilo? Je jo. Tak lidičky, teď kon rozměla nám na teďko a už mám na to i vstupenky. Tak už jsme tady připraveni a jdeme na to. Já jsem třeba můj internet. Já ne. Ty ne. Ne. Teď pojedeme asi po zádu. Jo. Pozor, a tak to nám zapuje. Thank you.
cestující nám dali komití, který zahvalíme, že to máte vstupenky, že tu jim posadky se bojeme. Krásný film Montana? Jo. Určitě. Já nic neviděl. To se nebála. Ne. A ty snad jo? Já jo. Jedeš sama jo? Neboj se. Zatím mluví? Jo, jo, jo. Tak teď to začne. Jaký to je? Super. Jo. Zrychlíme. Zrychlíme trochu. Tak kam pak jdeš? Dobrý den. Ty se moc nesmíš, ty jdeš se mnou. Ne, ne. To je já. Jak to? Prostě jdeš. Je, ty už máš lístky, jo? Jo. Aha, tak jdi. Já se ti sem dostanu, že můžu jít, co?
se, jo. To už nejde, jo. To by šlo, takhle. Mě mrknul. Chceš jít na to? Jo. Tak jo. Tak jakýho si vybereš? Toho. Největší, jo? Zvládneš to? Jo. Jo. Když to nemusí děti na takový vysoký, tak jo, takhle. To nemohla vylítit ona. Tak jo. A je to fešák, ale. Faraon, jdeme dál. Tak faraon se jmenuje. Faraon, pomalu. Jedno selfiečko s tebou.
se jmenuje? Faraon. A ty? Anička. A jakou máš stránku na YouTube? Milan a Anička Lindhardt. Aha, a na Facebooku? Milan a Anička Lindhardt. Takže stejný, jo? Tak, teď u Aničce vystřeli v růži. A já nevím, jestli mi to půjde, už jsem měl nějaký pivo. Tak uvidíme. Tady tím budu střílet. Ne, tady tím, jsem kecal. Já ještě tím taky. Tím taky, jo. Tak jakou chceš? Jakou chceš barvu? To je jedno, nějakou střelbu. Nic? Nebo? Jo. Je tam. Jo. Jo. Myslím, že jo. Jenu. Tak, tři kulka. Tak děkujeme. Tak Aničko, pro tebe. Děkuju. Paní. Tak co teď? Jednu cukrovou vatu. Jo? Tak jo. To je nějaká velká? No, jo. To všechno sníš, jo? Jo. Chutná, chutná. Líbilo, pokud ano, dejte like. Na některých atrakcích jsem byla sama, protože počasí to moc nedopřálo, ale ono se to ještě rozjede. Tak zatím čau.